No a já právě, že mám takový problém tady s tímhle. Já nevím, možná se to vůbec nehodí říkat, ale já se cítím hrozně dobře. Já si prostě cítím hrozně dobře. A mně to všechno připadá skvělý. Ale asi je to daný tím, že já jsem asi optimista, protože jsem v zásadě skeptik. A že si myslím například takový věci, že třeba jsme už dávno mohli být mrtví všichni a tak dále, takže mně připadá dobrý být naživu a nemít tady ty komunisty všemocný teda. Takže prostě se cítím dobře. A o těch jako špatných věcech a o těch negativních věcech rád přemýšlím a i možná dokonce bych mohl o nich mluvit, ale nesahá mě to sem. Tady jako jo. Ano, ochotně se naštvu jako na ledacos a tak dále, ale ten základní pocit mám dobrý, fakt dobrý. No tak s tím jsem jako mimořádně spokojený, protože já jsem včera hrál ze Sičáky pro úplně jiný typ publika, než je tady tohle. Dneska s Jasnou Pákou tady tenhle, ten klasický starý rock'n'roll, který miluju. A příští týden zase hrajou Fyzické básnictví pro úplně jiný publikum a vlastně je to jiný žánr. Takže mě na tom baví nejenom to, že se to střídá, že to je pestré, ale že ty věci při té různosti mě se spojují dohromady. Já mám pocit, že i když dělám tady tyhle jako odlišné věci, takže v tom necítím nějaký rozpor. Baví mě to. Učíš? A učím taky. No právě, že moc dobře. Akorát, dobře. Že když tohle někomu říkám, no tak ti pesimisti říkají, no jo, no, tak ty jsi v kontaktu zrovna s těma pár lidma, který mají o něco zájem a který něco je na těch uměleckých školách a tak dále. Čili ano, to je možnost, že ten můj optimismus je vlastně jako vytvořený nějakou selekcí. To je možný, že si možná jako bezděčně vytvářím situaci, kdy potkávám jenom ty dobré věci asi.